Zde přede mnou odpočívá Jan Palach, student Karlovy univerzity. V roce 1969 se zapálil na protest demoralizace mého lidu. Jeho činy změnily mnoho životů. Já sama můžu potvrdit, že stále mění. Hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done. On earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who have trespassed against us. Je pozdě. Kde jsi byla? Tati, když jsem ti říkala, že jdu ven s kamarády. Víš, že se mi nelíbí, když jsi pozdě venku a piješ. Zmeškala jsi studia. Víš, že se mi nelíbí, když se chováš jako děvka. Tati, víš, že se tak nechovám. Nebuď směšný, prosím. Vypadáš jako děvka. Páchneš jako děvka. Máš to napsané v očích. Ty mi lžeš. Tati, já ti přísahám, že jsem byla venku s kamarády. Co se to s tebou děje? Vždyť nemůžeš kontrolovat všechno v mém životě. And I do not permit a woman to teach or have authority over a man, but be in silence. For Adam was formed first, then Eva. Ty jsi blázen. Ty jsi normální blázen. Blázen říkáš? Ty děvko. Taky prosím, vždyť víš, že tě miluju. Já tě taky miluju. Tak proč mě trestáš za něco, co jsem neudělala? Protože musím být spravedlivý. Prosím tě, vždyť tvůj táta je skvělý chlap. Mě děsí. Ubližuje mi. Peťo, on mě vyhrožuje. Prosím tě, vždyť je to boží posel. Copak nevíš, že celý náš život je součástí božího plánu? To mě má jeho plán zničit. Jsi nespravedlivá. Copak nemáš žádnou víru? Promiň. Neměla jsem nic říkat.
Čekal jsem na tebe, Katko. No a? Mluvil jsem s tvou kamarádkou. Obává se, že jsi na pohybách. A to nemám právo pochybovat? Ty bezbožná děvko. Vzpomeň si, kolik jsem toho pro tebe. Vzpomeň si, kolik toho pro tebe udělal náš pán! Ty to stále nechápeš, viď? To nechápu. Já tě nepotřebuju, tati. A nepotřebuji ani tohle. Vypadni! Vypadni! To prděle moje vlastní dcera! Trvalo mi, než jsem si uvědomila, kdo mě dovedl ke svobodě. Kdo mě konečně zbavil všeho, co mi bránilo ve šťastném životě. Zachránil mě jeden muž a zápalka.